Líbí se mi, když můžu dělat něco, co pomáhá mně samotnému, ostatním studentům a vlastně tak trochu i celé škole. Mně osobně to, že jsem ambasadorem kariérního centra, umožňuje zlepšovat si schopnosti komunikace. Dalším studentům tím pomáhám najít cestu k práci na sobě samých a škole tím tak trochu vracím to, co dala ona mě. Hodně času trávím sportem. Jsem hokejový brankář a v našem klubu mám kromě toho na starosti marketing a trénování mladých brankářů. Naplňuje mě i moje práce učitele informatiky na gymnáziu nad Kavalírkou. Baví mě, že tam umožňuji studentům přemýšlet trošku jinak, než jak byli do té doby zvyklí. Ať už učím nebo vedu trénink, vždycky je pro mě důležité komunikovat. A pokud chceš na komunikaci nebo dalších dovednostech pracovat i ty, přijď na akce kariérního centra nebo se staň jeho ambasadorem.